Hejtmana Plzeňského kraje Václava Šlajse pobouřilo vyjádření ministra dopravy Dana Ťoka, ve kterém veřejně uvedl, že na opravy silnic kraje nedostanou ani korunu. Připojil se proto k výzvě sociálně demokratických hejtmanů, kteří požadují ministrovu rezignaci. Pan ministr Ťok projevil naprostou nekompetentnost, protože silnice krajů druhé, především třetí třídy jsou ve špatném stavu. Stát vybere na všech různých daních a poplatcích na silnicích 100 miliard korun a pan ministr Ťok řekne, že nedá krajům ani korunu, tak v tom prokázal svoji neprofesionalitu a političnost v tom, že prostě takhle se to nemá dělat a já jsem přesvědčený o tom, že pan ministr Ťok naprosto selhal a že by měl zvážit, zda má zůstat ve funkci. Podle Šlajse chce navíc ministr Ťok kraje trestat hned několika způsoby najednou. Nejenže kraje nebudou mít podíl na mýtu, ani mýto na některých nových úsecích silnic, ale ani peníze na opravy silnic, po kterých kamiony mýtné brány objíždějí. Ministerstvo dopravy se ale brání, že v uplynulém roce dalo kraju několik miliard korun. Kraje dostaly v loňském roce více než 4 miliardy korun díky rozhodnutí ministerstva, letos více než 3, takže je to právě ministr Ťok, který opravy silnic druhé a třetí třídy nejvíce podpořil. Petr Náhlík, plzeňský radní, se o této kauze vyjádřil jako o předvolební bouři ve sklenici vody. Vysvětlil to tím, že o tom, kolik peněz bude ve Státním fondu dopravní infrastruktury, opět jako každoročně budou rozhodovat poslanci, nikoli sám ministr dopravy. Z Plzně Marcela Durasová.